jsme s nadací Srdce na dlani v dětském domově v Holejích. Já mám za plán velkou radost, že jsme již dlouhodobě partnerem a můžeme se podílet na věcech, které mají smysl. Hele, a řekni mi, Zlatíčko, co tě čeká na prázdniny? My pojedeme na Mohelno. A my, když říkáš my, tak kdo? Jakože já nevím, kdo všechno, ale vím, že pojedu já. Z naší rodinky trojky pojedeme my všichni, kromě Nelly a Klárky, ty jedou na tábor. Byla jsi někdy v Praze? Jo, na vystoupení. Aha, a takže jsi z Prahy něco viděla. A kde jsi byla na vystoupení? Nebylo to náhodou? Já nevím, kde to bylo, ale vím, že to bylo v Praze, já jsem tam zpívala to Ježíšku. Jo, Ježíšku, tak to bylo asi před Vánocema. Tam byl i Vojta, já jsem tam byla hlavní. A to bylo vánoční naše vystoupení, že jo, před Vánocema. Tak to já vím, vánoční My koncert. jsme tam zpívali karaoke. Jaký je tvoje jméno? Daniel, Daniel. A Danieli, kolik je ti let? 16, ten rok mi bude 17. Ty jo, ty jsi velký chlapák jako. Máš nějaký přání, nějaký sen, který by si chtěl, čím by si se třeba chtěl živit, nebo co je vůbec tvůj koníček? Teď jsem ti dala asi 4 otázky, viď? Tak vyber si z toho, která ti je nejpříjemnější. No tak, mám už vybrané školy, na 1 rok teďka půjdu kuchař číšník, potom na 3 roky půjdu na cestovní ruch, potom další 3 nebo 4 roky půjdu na malíře. Nevím, to myslím, že už je všechno, protože mám plánu být steward a jestli mi to nevíde, tak bych jsem třeba byl na tom malíře, že bych jsem vybaroval takhle baráky a takhle. No tak kuchař číšník, já bych se aspoň trochu naučil vařit.